Dobrý den, vážení diváci YouTube kanálu Krátce ze zoo. V dnešní virtuální prohlídce jsme se vydali do horní části zoo na takzvané pláně. Najdeme zde několik živočichů pocházejících ze Severní Ameriky, mohutné bizony, drobné psouny i své rázné berneške. Pojďme se podívat, jak se jim zde žije. První, koho si na pláních určitě všimneme, je mohutný širokopytník z čeledi turovitých, bizon. Bizoni žijí ve stádech, obvykle tvořených jedním dospělým samcem, samicemi a různě starými mláďaty. Bizoní bík je impozantní tvor, který může mít v koutku až téměř 2 metry a vážit může až 900 kg. Vystouplý hrb na ramenou a hnětá hříva na plecích, krku i hlavě mu slouží vlastně jako jakýsi nárazník nebo tlumič, protože při vzájemných soubojích podnikají býci prudké výpady s rozběhem, které končí čelní srážkou a pokračují přetlačováním. Samice jsou výrazně menší, ale rohy mají také. Mládě je po narození z kořicově hnědé a jeho matka ho pečlivě hlídá a chrání téměř rok. Bizon je nerozlučně spjatý s obrazem Severní Ameriky 19. století, s dobou kovbojů, indiánů a divokého západu. Tehdy žilo v prérii i v lesích USA a Kanady asi 5 milionů bizonů, jejichž stáda pravidelně táhla krajinou za novými pastvišti. Když se dají bizoni na pochod, téměř neustále se dorozumívají hlubokými mručivými zvuky. V případě potřeby pak dokáží vyvinout i rychlost až 50 km v hodině. Po masivním vybíjení bizonů pro zábavu však zůstalo v roce 1889 pouhých 541 zvířat a jen díky včasnému zásahu organizace American Bison Society nevymizeli bizoni z naší planety úplně. Lépe na tom nebyli ani menší bizoni lesní, kteří obývali lesnaté části hor na západě Severní Ameriky. V současné době se bizoni vyskytují v národních parcích, rezervacích a soukromých pozemcích v počtu asi 300 000 jedinců. Naše stádo čítá v současné době 8 jedinců a doufáme s přicházejícím jarem v nové přírůstky. Spolu s bizony můžete v jejich výběhu pozorovat také bernešky velké, typické zástupce vrubozubých ptáků Severní Ameriky. Vytváří zde několik poddruhů, které vedou velmi podobný způsob života. Zdržují se poblíž stojatých nebo mírně tekoucích vod a silným zobákem oštipují části vodních i suchozemských rostlin, v menší míře se také pochutnají na korýších, měkkýších a dalších bezobratlých. Bernešky žijí v párech, které se vytvářejí na zimovišti nebo při tahu a velmi často vydrží několik let nebo i celý život. Hnízdí na zemi v podrostu kolem vody. Samice snáší 4 až 7 vajec, na kterých sedí 28 až 30 dní. O mláďata pak pečují oba rodiče. Housata jsou schopná velmi brzy opustit hnízdo a vydat se za rodiči k vodě. V této době se často spojí několik párů a vytvoří jakousi školku, aby ptáci zajistili svým potomkům větší bezpečí. Dospělá berneška může vážit až přes 6 kg a mít rozpětí křídel až 180 cm. Krom mručení bizonů a kejhání bernešek můžeme také čas od času zaslechnout varovné pištění, či snad dokonce štěkání. Autora tohoto zvuku bychom našli jen o pár kroků vedle, jejím psům prériovým, nebo spíše celá skupinka, která má novou expozici právě mezi výběhem bizonů a občerstvením v oboře.
Jsou ní prérioví, jsou denní hlodavci příbuzní veverkám, kteří obývají Severní Ameriku od jeho západní Kanady až po severní Mexiko. Jak napovídá jejich druhové jméno, jsou obyvateli travnatých prérií, kde si budují rozsáhlá podzemní města, v nich často žije i mnoho jiných druhů zvířat, od hadů po tchoře. Všimněte si zvláštních vyvýšených valů zeminy, která lemuje ústí jejich nor. Souni tak budují protipovodňové hráze, aby jim při přívalových deštích voda nezaplavila doupata. Psouni jsou nesmírně společenští a třeba, že každá rodina si vyhrabává svou vlastní soustavu nor, mají je vzájemně propojené. Když se skupina rozroste tak, že se již do svého obydlí nevejde, zůstanou mláděta v původních norách a zkušení starší psouni začnou osídlovat nejbližší okolí. V kolonii jich vždy několik hlídá a varuje před nebezpečím hlasitým štěkavým hlasem. Zatímco se ostatní věnují jiným činnostem. V době, kdy je zoo prázdná a psouni si odvykli na ruch kolem jejich expozice, jsem pro ně i já s telefonem, nebezpečným narušitelem. A tak mi často předvádějí, jak umí hlídat a jak se navzájem varují. Psouni se živí rostlinnou stravou, bylinami, trávou, v zimě bodláky, kaktusy, kořeny a podzemními cibulemi a také si přilepšují bezobratlými. V zoo nyní dostávají, jak vidíte, především kořenovou zeleninu a také větve na okus. V přírodě na území, které je živý, psouni čel hospodaří. Ty druhy rostlin, které jim nechutnají, se snaží cíleně likvidovat tak, že jim ukousnou výhonky nebo hlízy, zatímco těm rostlinám, které jim chutnají, dopřávají pravidelně klid na regeneraci, aby měly neustále dostatek potravy. V zoo jsme psouny několik let chovali v jednom cípu výběhu bizonů. Zalíbil se jim však víc vedlejší výběh velbloudů a tak se brzy podhrabali nejen do něj, ale i do širšího okolí, kde žili prakticky volně. Péče o ně tím však byla pro chovatele velmi stížená a tak se přesunuli do vyzděné expozice vedle ostrovu lemurů, která dříve sloužila pro chov dikobrazů. Odtud se po nějakém čase museli přestěhovat, aby uvolnili místo pro stavbu nového expozičního celku Darwinův kráter. A také od roku 2019 můžeme najít opět v horní části zoo v nové zděné expozici u bizonů. V květnu roku 2020 se zde také narodilo 5 mláďat, která potvrdila, že se psounům v novém domově daří.